Takže tady jste viděli zdárný příklad toho, co tato mašina všechno dokáže, protože tohle všechno se sekalo křoviňákama. Tady to dneska dokážeme posekat všechno vlastně touhletou mašinou, která díky tomu, co umí, včetně navijáků, tak tohle to bez problémů zvládá. Samozřejmě po začátku jsme měli problém s tím, že mašina, když sekla ve svahu, tak zůstávalo řádek. Domluvili jsme se potom na tom, že vlastně tenhle problém řeší mulčovací kruh, který jsme dodatečně dokoupili. Ten dneska vlastně ani nesundáváme, máme ho tam stabilně nasazený. Mašina funguje perfektně, vidíte, že když je to nabroušený, je to prostě anglický trávník. Co ze své zkušenosti můžu říct za 8 let praxe na Spiderech, takže vlastně kromě nějakého klíňáku, který praskne většinou nějakým nadměrným zatížením, že trefíme kamen nebo prostě hlinu nějakou, v podstatě není problém s ničím. Co bych vytknul téhle mašině, tak vlastně proti dvojce, že nemá smykový zatáčení. Vidíte, že ta mašina je dostává i v bažinách, takže opravdu vyzkoušela všechno. Mulčování a i takového drobného lesního porostu. Všechno máme za sebou, všechno funguje. Produktivita naše stoupla, řekněme, až 4-5krát. Takže mašina vlastně vzhledem k tomu, že má naviják, který nám neskutečně pomáhá při tom sečení těchto velkých svahů, tak je určitě mnohem bezpečnější, navíc je jištěná proti převrácení. A když jsme to sekli s křovinořezem, tak vlastně, když se sami podíváte na svah, který ta mašina teďka posekla, tak aby měl člověk jednu nohu o metr kratší a druhou byl zapřený proti svahu. Teď vlastně nejste nijak jištěný, když to bylo mokrý, smekne se vám noha, letíte ze svahu dolů, což se stalo několikrát za den a tady s tím v podstatě jsme tohleto eliminovali. Vzhledem k tomu, že mašina tady slouží už 3 roky, tak možná 2-3 roky budeme přemýšlet o koupi další mašiny a určitě bych šel zase do tohohle samého. Měli jsme možnost vyzkoušet pásové sekačky, různý mulčovače, talířovky, samochodky, za kterýma se chodí a určitě ten Spider si myslím, že pro naše účely v tomhletom by byl po 3 letech zkušenostech asi nejlepší, protože pásová sekačka sice má mulčovač před sebou, nic si neujede, všechno poseče, ale nicméně dojedete na konec řádku a musíte se otočit, což je ve svahu dost velký problém, ale zas po tomhle vypadá trávník jako trávník. Po mulčovači prostě kladívkovým, což jsou všechny nachystaný na těch pásových mašinách vlastně, tak je to pomlácená tráva vedle silnice. Tam ta kvalita toho sečení taková není, ale pro nás prostě tohleto asi si myslím, že byla jasná volba. Moje jméno je Hubert Křesťan, momentálně jsem místostarosta. Jelikož my jsme tady takový kopcovitý terén, jsme zkrátka hledali něco, aby ty naši pracovníci se nemuseli dřít s křovinořezem většinou. Vaše firma vyrábí takovýhle přístroj, tak jsme ho chtěli. Rozhodli jsme se pro tu menší variantu. No a tak, jak jsem měl vždycky problémy, že si občani stěžovali, tamhle není posečeno, tam není posečeno, tak tímhletím momentem to všechno skončilo. Protože tenhle ten brouček, ten teda všechno stihne a všechno poseče. Bez toho už si nedovedl představit údržbu zeleně v naší obci a doporučoval bych samozřejmě a doporučuji kolegům, aby si něco takového pořídili. Servisujeme to tak, že buď si zavoláme technika z vaší firmy, anebo to naložíme za traktor na nějaký přívěsný vozík a jedeme s tím přímo do výrobní firmy. Ale vím, že už existují stránky webové, kde by jsme se všechno dozvěděli a všechno je tam možné objednat, takže to určitě budeme taky využívat.